Vydejme se tedy s našimi dětmi, našimi andělíčky na nebeskou cestu. Nelaďte se prosím na tento pohádkový svět andělů a dejte jim užít ve své fantazii. Vítáme vás na naší andělské vánoční besídce. Běží říčku, běž, přines mi tu věž, věž je těžká táto, na nohou má pláto a na hlavě sníh sotva vyzdvih. Páčku, já tě budu kolébat, Ježíšku, páčku.
se šplhá do všech výšek, pak se dívá. Nedává si pokoje, Pavla ale sleduje, jak teď ve vánočním čase s dárkou stromů raduje se.